mě nevadilo, že by za toho chodil kluci a furt ty třeba jako osáhovat ten čistou. Já si, že bych dělala OnlyFans, ne? Teď se konečně dozvíme, jaké je to spodní prádlo toho právě. Ahoj, vítám vás u nového videa, je tady zpátky Venice tady dlouho nebyla a začínáme možná sérii, možná video, každopádně budeme dělat to nebo to. Venice si na mě připravila 10 to nebo to, já jsem si připravil na ní 10, chceš začít nebo mám já? Já, tak začni ty, je to. Já. Můžeš se bavit jenom s jedním člověkem, jsem to já, anebo Káťa. Shodou okolností Káťa je teďka v kuchyni. Všechno jsem vole, tak já to objasním takhle, tak oba dva miluju. Ale vzhledem k tomu, že tě znám díl a stalo jsi mi víckrát za p***y, tak tak dám tebe. Okay. Beru cením. Počkej, tak jo, do konce života se budeš moct dívat na fotbal, hrát fotbal, komentovat fotbal, cokoliv, ale nebudeš moct mít s***. A nebo budeš mít moc, ale nikdy v životě nemůžeš mít společného s fotbalem. Tak to se úplně p***. Trefa ročně. Tak to jsem p***jak. No, asi bych se nekoukal na fotbal, oh, ale shit. Je to f***, jak nebyl, ty vole. Že to mohl dělat, že jo? No jo, ale to tě nebude bavit furt. Mohl by to být to vyvrcholení a zároveň koukání se na fotbal, chápeš? Ne. Takže Venice, můžeš si vybrat svého nového přítele. Nebudeme řešit, jak ten přítel vypadá ani jak se chová, nic z toho. Řešíme čistě věk. Přítelovi může být buď 20 let, a nebo 40 let. No tak jako 40, že jo. Já se tím netajím. Já jsem se bála, co? Že mi tam hodíš 15 nebo 50. Jo? Tak 15 ne. Tak jo, hele, buď by si chodil s 15 letou, anebo by si chodil s 30 letou. Tak to už je s 30 letou. A kdyby dal 40 letou? Tak to je v p***, no to bych byl sám. A kdyby si musel vybrat, ty si jednou pozměnil otázku, tak jaká pozměním i já. 40 letá versus 15 letá, s kterou by si chodil. Já bych potřeboval vidět, jak vypadají. Jako tak, obě by byly, řekněme, jakoby hezký, no. Když by bylo obě hezký, určitě ze 40 letou. Protože mě teďka napadlo, že jsme koukali na Makléři z Hollywoodu. A tam byla ta, co se mi brutálně líbila, já jsem zjistil, že jí bylo nějak 38 nebo něco takového, že skoro 40. A byla brutálně nádherná. Takže když by byla takhle hezká, tak určitě ze 40 letou. Okay. A když by nebyla hezká? A tak to už bylo ta 15 letá. A tak to už ne, to už není. Nebo bych si nějakou špinavou, víš co? Dělej. Takže já, tak pojďte, pane, to je největší z nás celého videa, no. Vyspal by si se radši se špinavým bezdomovcem. Žiši. Který smrdí. Žiši. Nebo s tým bráchou. Fuck, co? Žiši, kde co? Tak jako na to odmítám. Ne, musíš. Řekli jsme na začátku, že musíš odpovědět na každou otázku. A Káťa to schválila. WTF, ty vole. No tak je. Ježiši Kriste, co? Dala mi zase nějakého špinavého bezřáka, tady z hlaváku, co mám, vole? Ty jsi fakt smradlavej. Tě už je napadla taková otázka, Káťa. Protože jsem šel okolo nádraží, já jsem šel se ségrou na to, jak jsem na nádraží. A já tam měl nejdřív, že s tvojí ségrou totiž. A pak mi moje ségra mi poradila, že ať tam dám s brákou, že se ségrou by to bylo easy, že jste holky. Dala by se s bráku nebo špinavýho bezďáka? Špinavýho bezďáka. A teď já. Nemůžeš to změnit, jo? Nemůžeš to změnit. Když bys si jakoby mohl vybrat, jedna z těch věcí by byla mega dobrá, jo. Buď by měla mega dobrý obličej, ale neměla by vůbec žádný prsa, ale vůbec žádný prsa. A nebo fakt jako obličej jako fakt nic moc, ale fakt libový prsa. 100% obličej. Já jsem jakoby hodně na prsa, ale 100% obličej. Obličej je to takhle, obličej se prostě koukáš, hej ráno, staneš, koukáš, stop, all the way obličej jednoznačně. Tak jo, tak fast food nebo jídlo od babičky. Ježiš, od babičky miluju to, to je jasný. Ale... Tak ty si jako docela ujíždíš, jako když si od, jako no. Vyhodíš skopitka, tak si ujíždíš na fast foodech, ne? A burgery se počítá jako fast food? No, tak jako určitě. Jako nemyslím mekáč, ale klasický burgery. Ty vole, tak to nevím, já nevím. Jako hej, na fast food je vůbec právě, jako já si to kupuju, ale to je protože to je rychlý, hned a blízko. A ať už je to cokoliv, tak jídlo od babičky tak jednoznačně. No tak to je čest. Tyhle babička vaří jak blázen. Kdy bys radši chodila? S Rechvívem nebo s Járou? Ježiši Kriste! Pojď! S kým bys radši chodila? Pověz mi to. Jednoznačně s Járou. S Járou, jo? Jo.
Spal bys si radši s bezďačkou nebo feťačkou? Feťačkou. Ale nějakou, ale jako takovou, co třeba je vole, hrák, vole, někde, vole, prostě třeba jako... Katka, s Katkou. Ale tak to je bezďák. Tak bezďák, tak to si musíš představit, že úplně nějakou mega smradlavou, prostě fakt paní, která prostě úplně v prostě a třeba je tak fajn. A nebo prostě přesně feťačka Katka. Ale tak ona je bezdomovec. Jako prostě nějaká feťačka. Kamu říct, je třeba 90, ne? Ne, není to, ona maskuje tomu, že to bere, že? Takže on si vybral tady tu slečnu, jak kdyby vás to dávalo. Nevybral jsem si, vybral jsem si prostě feťačku. To jo, a to seš hustej. Jo, to seš fakt hustej, ty vole. A nechci spát s tím, s bezďákem, víš. Teď tady máme jeden fotbalový, to budou fotbalisti rádi. Aha. Musí si vybrat jednoho z fotbalistů, který je podle tebe lepší. Aha. Lepší fotbalista, protože furt je tady diskuze, kdo je nejlepší fotbalista v historii. Jo. A nejlepší fotbalista v historii je Ronaldo nebo Messi. No tak Ronaldo určitě bych řekla, že jo. No to já nevím, to ty říkáš. To je jasný, že vám jste Messi hlavně ani moc jakoby nejlíbí. Cením. No, Venis to právě rozhodla, nejnáročnější otázka v historii fotbalu. Nastala odpověď. Já myslím, že spoustu ženských by se se mnou zhodlo, že jo. Můžeš nosit do konce života jednu z věcí. Buď to slipy. Nenosím slipy. A nebo tanga. Teď se konečně dozvíme, jaké je tato spodní prádlo toho prádla. Ježiš, dobrý. Nenosím slipy, já nevím, co ty máš s těma slipama, ty jo. Jo. To vybral bych si slipy, nebudu si tanga, ty jo. Tak jako slipy nosíš dotek. Nenosím slipy, ani se mě nenosím, ty jo. Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Teďka ráno, nikdy by ses už nesměla bavit se mnou ani s Káťou, nebo by se tvůj budoucí přítel vyspal s tvojí ségrou? Můj budoucí přítel? Jo. Tak jako můj budoucí přítel vyspal s mojí ségrou, že? Jo. Dozadu nebo dopředu? Radši zadu. Ale nikdy v životě bys už nemohl z ten To nevadí. Buď bych nesměl zepředu, nebo bych nesměl zezadu. Tak zezadu určitě radši. Bych si vybral jakože. Jo. A už bys v životě s ní nespal, takže bys na ně viděl, jo. Může se jí otočit. No? Nemůže se otočit. Může. Nebuď... Otočí hlavu trochu. Jo, radši takhle. Jakoby ono to není moc o tom otáčení té hlavy, jako by víš co. No, radši prostě zezadu, to je větší sranda. Méně. Vybral bys si schopnost buď se teleportovat, kam chceš. Aha. A nebo číst myšlenky komukoliv. To teleportovat kam chceš, jo, bych nechtěla nikomu číst myšlenky tohle. A zase by si věděla, co si kdo myslí. Já si to myslím, vždycky. Že to vím už teď. No to a teď to právě nevíš, jo. To si to, no každý si myslí, že to ví, ale neví. To jo, no, ale tak jako teďka jdu třeba vždycky s nějakým chlapem a ten chlap by se prostě víš, co úplně říkal, prostě jako by si říkal, tyhle kámo, sorry, já se s tebou něčem bavím. Takže to, takže by přišlo o všechny kamarády, včetně tebe. Ježiši. Tak teď já. Být na nejdůležitějším zápase v Manchesteru. Ano. Nebo strávit večer s Megan Fox. Megan Fox jednoznačně. Jo. Jednoznačně. Takhle bys ji upřednostnil, jo. Megan Fox bys ji upřednostnil 100%. Nejdůležitější zápas bylo asi v finále Ligy mistrů. Tam se stejně nedostanou. I kdyby se tam dostali, tak bych tam brutálně chtěl hrozně moc. A kdybych mohl strávit čas s Megan Fox. Tak Megan Fox. Dává smysl. To fakt je. Ale zase jsem se spletl, zase jsem si myslel, že mi řekl, že fakt, určitě jsem si řekla, že mi řekl, že jsem. Musíš podělat na zápas. Tak mám pro tebe super schopnost, jo? Takže buď je to opít se po jedné sklenici alkoholu, nebo neopít se nikdy. Neopít se nikdy, stopro. Raději půjdeš na rande se sebevědomým, nebo s tyhlevým týpkem? Nebo se sebevědomým. A tak to nemá každá holka, že by chtěla jít se sebevědomým, že jo? Protože se stydlivým zase ty taky se ti jakože občas líbí, že musíš zkoumat a tak. To, že jsem stydlivá já, neznamená, že chce, aby ten týpek byl stydlivý. Klobása nebo párek? Párek, klobása. Vždycky se klobásy. Ježiši, klobása, chleba. Ale já miloval klobásu na hokej, já jsem chodil do Litvínova na hokej. No. A miloval jsem na klobásu a vždycky jsem se z ní Raději bys fotila OnlyFans a vydělávala milion měsíčně. A nebo dělala za kasou v Kauflandu a vydělávala 30. Ty jasně, že bych dělala OnlyFans, ne? A mně to přijde cool a hlavně OnlyFans můžeš dělat různými způsoby, že jo, nemusíš nutně jakoby, že jo. No jasně, ale když tam vyděláváš milion měsíčně, můžeš fotit selfiečka, že jo. Nesmět používat internet versus nesmět mluvit s kámoši. Jako bych se nesměl bavit s kámošem a s žádnýma, tak co bych k***a dělal? Tak já nevím, bys online všechno dělat prostě třeba. No jako já souhlasím, že jo. Tak to je na***, tak to vydělával bych raketu peněz a bylo by mi to stejně k***.
Nechceš, vole, to prostě no tak sám. A kdybys teda vybral kamoši, tak kde bys pracoval? Na nějakou... Někde v marketáku bych dělal. Teď tady máme důležitou. Jaký tým je lepší? Manchester United nebo Real Madrid? Já ti řeknu furt Manchester, protože ani mám nějak jeden hraje. Ať jsem aspoň na tvojí straně. Cizinka versus Češka. Cizinka vždycky. Jo? Ale v životě jsem tě s žádnou neviděla. Protože tady jsme v Čechách, že jo? Ale já co si třeba, já si pamatuju jednu cizinku, ale to nebylo to jakoby nic z toho, nic jakoby, jakože, a ona mi říkala, že někde od někud právě z jiné Ameriky nebo něco takového. Ale to byla jediná a byla od někud, že přijela na kalbu nebo něco takového. Já si často vybírám třeba Češky, který vypadají jak cizinky. Ale je to jak kdy, když ta holka prostě je hodná, milá, tak může být úplně klasická Češka, vůbec mi to nevadí, jako není to čistě o tom vzhledu. Radši chudýho týpka, který je vtipnej, nebo bohatýho, který je nudnej. Takže buď je vtipnej, ale chudej. Jo. A nebo je bohatý. Hele, jo, já ti dám úplně do extrému, no. Buď je chudej, takže ho živíš ty, ale vtipnej a zabaví tě. Nebo je bohatý. Mega bohatý, jako úplně extrémně, že má vily, tryskáče, vole, můžeš úplně kamkoliv, kdykoliv, cokoliv. Ale nezasměje se prostě. Ty jo, tak jako záleží zase na kdo bys měla chodit, jo, kdybys měla chodit na týden, tak se radši budu toho vtipnout, se aspoň týden posměl, víš. To na to jde, bych si ale ne, to se šetnou, no, ale že kdyby byl ten živ bohatý, tak bys no. S ním mohla popovídat o tom, co dělá, že jo? No jasně, a na týden je to úplně boží. No, tak berem boháče. Být bohatý, ale žít jenom 20 roku versus být chudý, ale žít 80 roku. Bohatý 20 určitě. To pro nechceš být chudý, to je to no. Buď to všichni z toho budou chtít spát, ale i kluci tím pádem. A nebo ti všichni budou lidi všichni na všechno říkat ano. Že se nikdy s někým v životě nepokecáš, protože ti všichni budou říkat ano, máš pravdu, ano, ano. Tak abych chtěl si noční spát a budu spát jenom s tím, s kým chci, že by ti to úplně dokonalý. Jo, takže no, by tě nevadilo, že by za toho chodili kluci a furt ty třeba chtěli jako osáhlat a něco s tebou mít. Tak by prostě je poslal do p***, jo. No ale stavalo by se ti to každý den, že jo? Tak bych měl kránku a mlátil by. Týden nesmíš nic jíst, nebo měsíc nesmíš s nikým mluvit ani si psát. Tak to radši týden nebudu jíst. Jako aspoň bych si udělala půst, víš co? No jasný. Ale jako měsíc s nikým nemluvit zrovna. A teoreticky, kdybychom dali, že můžeš si s ním psát s někým. No, s kýmkoliv, no tak to je jasný mluvit. Potom, že jo. Tak potom by si dala to druhý. Jako počkej, jo takhle, tím dopadem já bych nemohla jíst, ale mohla by si s někým psát. Ty jo, mě by to stejně vadilo. Jo, že by si nemohla mluvit. No jasný, no to bylo úplně úzkostlivý. Víš, jako bys ten co říct. Jako ty mluvíš furt, tak no nevím. Právě. Buď to by si musel mít, který by byl spojený s fetišismem, takže by no. Si musel prostě, že očuchat nohy prostě, ale kurboty a všechny ty věci. No. A nebo by si musel mít, kde by chtěla, aby ty si poničural nebo tebe čural. Jako určitě jako nechci chcát, radši nejí budu čuchat, než chcát. Jo? Jako nechci ani jedno, ale určitě nejko nebudu chcát. Fetišista. Už jde to venku, takže nosím slipy. Do toho je to fetišista. Ty chceš moje bezďáka, ty vole. Co máš, komu to vyčítá? Nikdy bys nesměla mít sex, nebo nikdy bys nesměla mít žádnou kamarádku ani kamaráda. Ty vole, tak já bych radši asi neměla kamaráda. Protože zase, když se na to úplně zamyslíš do hloubky, tak když nebudeš mít sex, tak nemůžeš splodit dítě, takže po sobě tady nemůžeš nic jako zanechat. Jako. Samozřejmě jediná věc, kterou po sobě si zanechat. Tak to slyšela to, jo? Ale splodila bych třeba dítě, které by kamarády mohlo mít, takže to bylo dobré aspoň pro ně. Co bys vybrala radši, fotbal nebo hokej? Ty vole, já nevím, no. Jak dlouho trvá fotbal vlastně? No hodinu a půl a hokej trvá ale třeba 2,5. Co? Tak jako máš 3x20 minut, ale máš tam jakoby přerušení. A... No, tak ty radši fotbal teda. Okay. No a moje poslední desítka. Mm-hmm. Představ si teďka, že máš vysněnýho přítele, jo? Aha. 40. děroušek, blatek. Buď by si se s ním nikdy nesměla vyfotit, a tím nemyslím na sociální sítě, mm-hmm. ale ani pro sebe, žádná fotka s ním nikdy, mm-hmm. a nebo by se nikdy nesměla vyfotit sama. To by mi asi nevadilo, kdybyla by na fotce úplně sama. Ne? Ne, musím vám propojit, jak byla spíš ráda, že by se úplně nechodil fotit aspoň. Takže jo. Takže bys si radši vybral to, aby si mohla fotit jakoby... Mm-hmm. Tak děkujem všem, kdo to dokoukali. Napište určitě i tady do komentářů. Já to možná udělám tak, že já do komentářů napíšu 5 hostů. Napíšu do komentářů 5 hostů a vy lajkujte se kterým nebo který ho chcete nejvíc v příštím díle. Děkuju Véně. Děkujem teda všem, kdo to dokoukali až sem. Děkuju za podporu všem, kdo koukají. A vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Pa. Mějte se hezky.